Takže čau lidi, jménem Jason a vás vítám u dnešního vlogu. Omlouvám se, že dlouho nebylo video na ten kanál, nebo i na kanál. No to už víte sami stejnak. No, byly videa jenom na ten můj, na mobilu teda. Protože jsem byl nemocný, tak jsem nevydával ani tak tolik na počítači. Přes jsem furt musel ležet, ale to už je pryč. A ta druhá věc byla, že no vlastně, když jsem byl nemocný, tak jsem nevydával ani jedno video, ani na mobilu. Nabíječce, no ale, no. Jinak. Tak se omlouvám, že dlouho nebylo. Jinak jsem fakt rád, že už máme aspoň 2 odběry, protože no, nevypadá to ani, že jsem zachytaný, ale věřte mi, bylo to hrozný. No, 2 odběry, za co chci fakt poděkovat. První je od Renny Games, má taky svůj vlastní kanál. Vlastně se jmenuje Renny Games, no. Napiš, to vám dám do popisku, jeho kanál, jo. Jinak, co mi bylo? Za prvý nemohl jsem dýchat. Druhý kašlal se. No to jsou 2 důvody. Musel jsem brát takový sirup, prostě sirup. No. Počkejte, se musím podívat. Vyhrál jsem další zápas v Shakes Fight. No. Jinak se budu moc omlouvat, jestli jsem hodně potichu. Asi jsem fakt potichu. A to zase mohu čuvat. No nic. To by asi bylo pro video všechno. Jinak až budu mít mailu, tak budu natáčet určitě na počítači, jakýho jmény s kámošima. Až budu jelikož zdravý, aby to ode mě nikdo nechytil. Jo, až v pátek půjdu do školy, chci oznámit. Jsou 2 hodiny a 4 na noci. A jsem omluvený do čtvrtka. A dneska je středa, takže ještě zítra si potrpím doma. To by mi asi tak nechutnalo. No, to by asi fakt bylo pro tohle video všechno. Možná natočím ještě to video, buď na ten kanál, nebo na ten druhý, ale teď už mobil je na nabíječe, tak tuto video udělám další. No, co třeba? Počkej, už jsem z toho nový zápas. Ale sorry lidi. Tak jo. Tak za 2 minuty mi to zapípá, jakože už je prostě zápas. No. Takže to nevypadá jinak. A vypadá. To jsou výzkučko. Ještě jednu věc bych chtěl zmínit, takže
Si tu chvilku počkejte. Jsem tu. Sakra. Jak si víte, tak v každém blogu jsem byl bez diary. A jaké jsou na mě hezčí? Zelený? A nebo tady mám tady. A nebo tu ty modrý. What? To se mi musí hůř. Ty zelený jsou lepší. Já myslím, že pro mě i hezčí. Jo, sorry. Vidí? No, dobrý. Myslím, to už bude konec videa. Na to se budu. Ty kokos. 2 hodiny a oni už jako svítí lampy. Co vidíte? Já se s váma loučím a prostě čau.